Milí televizní a internetoví diváci, zdravím vás v čase velikonočních svátků. Dnes chci na základě jednoho velikonočního biblického příběhu ukázat podstatný rozdíl mezi polopravdou a plnou pravdou. Lukášovo evangelium ve své poslední kapitole líčí příběh dvou Ježíšových učedníků, kteří dva dny po Ježíšově smrti na kříži utíkají z Jeruzaléma plni zármutku a strachu. Dobře znali Ježíše, jeho vyučování i skutky. Znali ho osobně a tak je nadchl, že se rozhodli do něj vložit veškerou svou naději, osobní i pro jejich společnost. A pak byl tento Ježíš před jejich očima potupně jako zločinec popraven. A možná podobný konec hrozil i jeho následovníkům. A tak ti dva bývalí Ježíšovi učedníci věděli dost na to, aby se rozhodli pro útěk. Útěk plný bolesti, smutku a beznaděje. Do této situace vstupuje nová osoba. Muž, kterého ti dva utíkající v tu chvíli nepoznali. Ale Evangelium jasně říká, že je to samotný Ježíš. Ježíš se k nim přiblížil a naslouchá jejich vylévaným emocím. Pak se sám ujímá slova, a obrací jejich pozornost na Boží slovo, zaznamenané v té části Bible, která se nazývá Starým zákonem. Toto slovo předpovídalo příchod Mesiáše, Krista, zachránce, a zvláště to, že jeho utrpení a smrt má být cestou k věčné slávě nejen pro něj, ale i pro všechny, kdo v něho uvěří. Tehdy ti dva učedníci začínají chápat, Předtím viděli jen část pravdy, Ježíševo působení a smrt. Teď začínají vidět celý obraz. Vrcholem jejich setkání s Ježíšem je společné lámání chleba. A právě v té chvíli poznali, že tím neznámým mužem byl Ježíš. Poznali, že Ježíš stal z mrtvých a všechno se pro ně změnilo. Už nebyl důvod k útěku. Učedníci se vrací nejen zpět do Jeruzaléma, vrací se i do života, do společenství a ke svému poslání. Milí diváci, možná i my jsme někdy v zajetí polopravd. Vidíme rozmáhající se zlo, slyšíme mnoho nadávek a negativních řečí, cítíme smutek a vtírající se beznaděj, dotýkají se nás zrady a zklamání. A nemusí se to týkat jen věcí kolem nás, ale je to i v nás samotných. Velikonoční příběh přináší nádhernou zvěst, že Ježíš se přibližuje ke každému z nás, i když utíkáme, naslouchá naši bolesti, otvírá Boží slovo a zve k víře v něj. Ježíš Kristus, ten, který se za mne i za tebe obětoval, zaplatil za všechno zlo, Zvítězil nad ním, vstal z mrtvých, je živý a jde životem s námi. A teprve skrze Ježíše z mrtvých vstalého nemusíme zůstat v polopravdách, ale můžeme začít vidět plnou pravdu a tak se také vrátit do plného života, ke kterému nás Bůh povolal. A to přeji nám všem, nejen pro čas velikonoční.